Ahoj, já budu natáčet a začnu novou sérii nahrávek. Ta série tady budu hrát za brankáře a budu hrát prostě za brankáře a mám se na co těšit, jako, protože BA Pro budu točit. Tak koukám, něco pěkného. Vlastně nějakou třeba. Tady to je pěkné. Tohle vezmu. Uka. Pojď. To je pěkná. A tohle je pěkná, tak. Dobře, jo, takhle se mi líbí, čau. Jo, čau. Pokrajdovat. Tak. Tak, tady jakou třeba jakou. Ukáž. Takhle mi se líbí teď ty moderní. Mám nápad. Dáme si z týmu nějaký. Za koho chci hrát? Za koho budeme hrát? Dáme si Los Angeles. Tak, tohle je pěkná. Tak, a v overku si zkusíme dát taky Los Angeles. Já chci hrát za Los Angeles. Já chci hrát za Los Angeles Kings. Ok, tady. Tak tuhle. Pokračuju. Tak se mi líbí. Tak. Dneska budu jenom tvořit brankáře. Tak. Vybrat z týmu. Los Angeles. Koukneme se. Tuhle si vezmeme třeba, to je pěkná. Jo. No. Tak. Tak třeba tady. Los Angeles. Tohle je pěkné, taková tmavší. Tak a teď nějaký pěkný betony. A my už máme, z MH. Jo, tak to je. Já tady mám Albert Šacher, ježiši, proč? Takže já si neseš. Jakub. Hotovo. Protože tam nejdou háčky, tak hotovo. Komentář. Jo, nějaký jo, kde je? Jo, Jakub, no. Číslo drezu 22. Pravá. Budějovice, Česká rep. A dám si hodně velkýho. Váha 100 kilo. A myslíš to klivu, jo. To rozklek, to je hevný. Tak já jsem spíš v kleku. Tak. Jdeme dál. Muž, jasně, jo, tohle si necháme. Pas,
Špička na hole bílá. Chranč krku, jo, zapnu to. Já chci chranč na krk. Jsem byl jako by teď moderní. Chranč na krk. Krát chci. Ještě tu? Jo. Dobře. To už bychom měli asi. Takže použít. Tak. No, tak my to máme. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zdar.